Ver bizdu, šaj. Na tomto vyjebaném tématu a vyjebané téma jsou holky. Jak po rusky, tak po česky, jak prostě vidíte ty vaše vyjebané pičky. Takže ľudia, a máte na to přesně minutku. Ľudia, začíná snap a nech se na to! Jo! Hezký kundy, pěkný holky. Já jsem chodil zrakem do školky. Mám rád holky a rád jim lízu jejich piči, protože to mám rád, když se točí kolem tyči. Takže, je to tak. Chlupy ještě budeme. Pozříme jedním pomínem, já mám to tak. Pěkný holky, mám to rád chodit do školky, tak jako já jsem dával vyjebával jsem 4 holky. Měl jsem rád sex a tomu věd, protože jsem mrdal víc než ty, já nejsem jivo. Pěkný holky mají pěkný sádek, kámo, třípek jmenuje se, jmenuje se rady. Takže kámo, tyhle pěkný holky mají pěkné pičky a roztahují všude nohy a to jsou jejich vlohy. Ukázat svůj čárku a začmat na ně Marku, chci tě tak jako vylízat tvojí čárku. Takže je to tak, tyhle ty kundy nosej pěkně hopenský bundy, každá holka teď chce být hopenka, raperka, MC Zuzka, holka pěkně nepěkná. Je to no, chlapec končil po 2 sekundy, ale nevadí, nevadí. Nic takže moc. Teraz podporujeme všichni ruské! Takže daj to víc! Co je na místě, Žil byl na světě Anton Meraděcký, prošel až na kondru stylný panětky, přišel k Aldoně a nuka nechal by mě řekl můj karoši, trubky chlopnou a duši. Když je na Vilnioce, to byl otvěrnilci, mají každý migy matní otvěrnilce. Teďko začnu třeba česky, mě to nedělá problém. Holky, to jsou takové špičky, které ty vole nemáš, takové blondinky, které nemají v hlavě mozek, které jim to je jedno o čem. Ale dobře, jestli rozdělíte ruský rap, ty vole, jste rovně, že to končí hrozně brzo. A vodní